Chci vědět, že si čistím dobře celou ústní dutinu, včetně mezizubních prostor. Ale slyšela jsem, že manuální zubní kartáček může na zubek zanechat až polovinu zubního plaku. Polovinu. Zubní lékařka mi řekla, staňte se expertem. Staňte se expertem z Oral-B. Dokonale zkusená vlákna nové kulaté hlavy kartáčku Cross Action odstraní až o 100% více zubního plaku a pečuje odázně. Zuby mám úžasně hladké. A čisté. Staňte se expertem z Oral-B. Dentisty nejčastěji doporučovaná značka zubních kartáčků. Ten už nepotřebuji.